A rozbuš to, vole! Do dráhy, vole! Nedáš! Šupni ho tam! Vytahaj tu kárku hore. Běž to přivázat na lame. Na lame běž to, to přivázat, vlastně to na mrtvu, vole. Ty jsi... Jdu tam modlí, ať je v pohodě, vole. Piče, jenom se modlí, ať nejde vlak, že to má. Co měl, vole, po vlaku, pičo, kára, vole. Už ty běž, vole, pičo, lame, jako si modlíš. Abych to zvedl ze spodu, dáme do píči, tam se to je taky si javně. Netahaj! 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 Jdem. Píšo, ach jo. Moja jsi tak jel? A byl jsi kárka. Ale píšo, pár lita nevyletěla, no. To bolí, to bolí. To bolí, to bolí. Já musím do dveř vlážit s ním dom. Pepo, a co nám k tomu řekne? Dobré, jaký z toho máš pocit? Pejdu po S. Jo, daj nám tu nějakou trošku, a co to? Vy si navrhu, vole. Daj do pití! Nemám, vole. Už nemá pití. Už je prázdné. Tak obejmete se, tak. Dívaj, vole. Jo, pojď! Achilovka! Achilovka, Pepo, bacha! Druhá! Hlá! Pojďka, píčata, píčata! Píčata, píčata! No, opravdu prdel úplně!